Žádáme cestující,
aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 836 společnosti České dráhy ze směru Bohumín, pravidelný příjezd ve 13 hodin 52 minuty přijede na třetí kole vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 53 minuty. Rychlík číslo 833 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Bohumín, přijíždí na druhou kole vpravo. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak, rychlík číslo 836 společnosti České dráhy ze směru Bohumín, který dále pokračuje ve směru Brno-Hlavní nádraží, přijíždí na třetí kole vlevo. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak, stanice Koletín, rychlík číslo 833 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 5 minut přijel na druhou kole vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Přerov, Ostrava Svino. Společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, který dále pokračuje ve směru Olomouc-Hlavní nádraží, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Thank you.
Yeah.